Máme tady další výprodejové video. Některé ty nože jsou nový, některé jsou lehce použitý, některé trošku víc použitý, některé jsou opravované. Opravovaný je třeba tenhle ten zajímavý kousek Alfa Benetti, který měl křivou čepel, pan Mládek nám ji srovnal. Byl úplně nový, je úplně nový, jenom má narovnanou čepel. Ona ani moc ohnutá nebyla, to bylo skoro nebylo vidět. Kirexový pouzdro, kovový klips. Tenhle Artisan má vadu z výroby. On nemá ohnutou čepel, on ji má šikmo vybroušenou. Tady to Včko, jestli to vidíte, je asymetrický. Takhle to vidět není, ono to je víc vidět v té rukojeti, protože tam jsou vedle ty srovnávací přímky. Prostě ta jedna strana je zbroušená dál než ta druhá, takže je to lehce asymetrický. Zákazník si toho všim, já bych to třeba vůbec neřešil. Nicméně nevadí. Prodá se se slevou. Tohle je docela atraktivní sok, bohužel má zlomený klips. Je úplně nový, protože ten zákazník, který ho dostal, tak ho tak usilovně roval z krabice, že ten klips zlomil. On byl natěšený na to, až si s tím nožem bude moct užít. A tam je to vidět. Čepel je netknutá. To černě, na tom černění by to bylo hnedka všechno vidět. My tam musíme snížit cenu, protože já jsem si toho prasklýho klipu všim až teď. A to je docela zásadní část. To byl krásný deep carry clips. Řezač popruhů, rozbíječ oken, atraktivní vzhled, asistovaný otvírání. To byl krásný muž v té době. Mantis karafu. Těch přišlo dost zkroucených skalení. Tak tenhle je narovnaný a vyleštěný. Ono, když pan Mládek něco rovná, tak zpravidla to ten potah utrpí praskliny, takže je lepší to potom sundat a přeleštit. Takže je to jedinečný kousek. Asi jeden z mála leštěných karambitů Mantis karafu na trhu. Velmi úsporný pouzdro s tím závěsem za opasek. Tohle je úplně nová dýka SafeMaker 2, který zákazník při manipulaci s klipsem ho zlomil. Takže chybí klips. Je tady řetízek na krk. Momentálně se dá dokoupit ty dva takový klipsy. Máme je v nabídce. Po domluvě k tomu můžeme dát zdarma, k tomu noži. Zůstane tady teda tady ty kolejničky pro ten starý klips. Nevím, jestli to bude fungovat s těma novejma, s těma klipsama, ale není to problém k tomu přidat. Po případě, komu by stačily tyhle závěsy nebo nošení na krku, nepotřebuje nic dalšího. Je to krásná nová plačná líka. Nepoužitá. Tohle je damaškový zavírák, který přišel v dezolátním stavu a pomalu se do něj vrací, protože tady už začíná zase chytat měděnku nebo tu mosazenku. To je dost zelená, ale to vidíte, že to jde snadno odstranit. Že damaškový pakistánský zavírák přišel ve strašně zuboženém stavu, skoro rzavej, všechno bylo zoxidovaný, tak je přeleštěný, vyčištěný, obnovený. A snad nám tady nebude dlouho ležet, aby znova zoxidoval. A tohle je kobun, který je složený ze dvou kusů, protože jsme měli jeden s rozbitým pouzdrem a jeden s rozbitou čepelí, zničenou, tak jsme z toho udělali jeden kompletní. Nevím, do jaký míry je použitej, skoro nepoužitej. Malinko tadyhle odřenina na tom klipsu. Samotný nůž, buď je nepoužitej úplně, anebo jenom lehoučce použitej, ale já si myslím, že je úplně netknutej, naprosto nový kobun. V prakticky novým pouzdře. S kovovým lesklým klipsem. To nebylo vždycky zvykem.